jebe mamuša. Ale ja by som sa zbavil čierneho, keďže všetko je proti nemu. Pre istotu. Keď nie, tak je to Randy. Nikto iný to by nemôže. Proč? Co? Ja nemám slov normálne. Môže povedať, že oranžový a zelený. Zahrajú si tú hru vôbec. Žltý, bielý je sejce. Game jednotke, to nemám šancu vás nájsť. To čo ti jebe? Naozaj? To som presne nechtiel tady tohle. Oh my fucking god. Bože. V ofisu je jeden, dobre. To když zajebu, tak bude klid. Fuck! Povedzte, je to buď modrý alebo žltý. Je to modrý alebo žltý. No, žltý fejkoval klíček na začiatku. A to je jedno, nie, ide o to, že oni, iba oni dvaja vedia a so mnou, že bol hnedý clear a oni ho proste zabili. A oni dvaja to vedia. Tak Randy viezol zo spoda, kde byl kill. Počkej, kde byl ten kill, Míšo? Furt zomrel, nie Randy. Míšo, kde byl ten kill? No, tak ty řekni, co si dělal. Já? Dělal jsem venku v ludiště, dělal jsem kartu v tom, v admince, nebo v ofisu teda. Abych byl přesnější, jsem dělal kartu, potom jsem dělal v ludiště, přepl jsem to, dělal jsem stupně dolů a teďka jsem mířil na scan. Bra, kde je tělo, Míša, povedz, prosím. A tu mrtvolu se tam nepotkal, jo, v té admince. V ofisu. Já jsem tam byl ještě předtím, Fury tam stál, dělal si tam download. No, tak to vím asi, kdo bude. Čo? Černý. Odkud jsi šel? Povedz nám. Já jsem byl v adminu. No. Podíval jsem se na mapku? Ne, já jsem se podíval na mapku a šel jsem zpátky. Máte scan? Máte někdo scan? Mají scan. Měla a můžu očistit zeleného. A červeného nemůžeš? A já jsem tam byl. Ne, jakože on tam byl s námi. Červený byl na scanu. Mě na tom scanu, nechápu proč. Warplesku, ty ho máš hotový už? Ne, nemám ho, ani nemám. Já jsem tam stála a on se prostě postal vedle mě. Já jsem totiž chtěl chodit s váma, protože ve třech je lepší chodit než samotný, nebo jakoby ve dvou. Já si myslím, že je to modrý a je to černý, ale černý skôr si myslím, že to je, lebo on je šel. Ale já ne, kamo, proč bych se jinak ptal, kdo má scan, ty vole? Ne, no však, aby si mohl zabíjat. Já nevím, jak to je, ale to není nahlo, takže by se nemalo hovorit, že či máš jakoby scan. Reuben, počúvaj, Reuben, ty si kde? Já jsem na kamerách, no už jsem na kamerách. A proč jsi fake taskoval ten klíček na začátku? Počkaj, Reuben. Jak to zvykám zkušat, či na dosek, to je nachytal. Ty jsi na kamerách a tělo je tady, kde je tělo presně? Ježiši, mrdě, jste pebeky. Já jsem Robena viděl fakt chuje dlouho, jak byl na kamerách, takže nerobte. Já jsem, jakože na konci už nesom, já jsem prostě jakoby před elektrikou. Já se nepýtám, já se pýtám, či neviděl někoho na kamerách jíst a zabít ho, ne? No já teraz mi to nemyslí, já teraz si vzpomenu, kdo každý byl kurva v admině, ale vím, že někdo tam robil Dovlond, alebo Apollo. To byl Fury. Ne, že od toho tě. To byl... Však skip! Nevím kdo, a potom tam ještě někdo behol, to byl... Ale frajer, podle mě to bude frajer. Já jsem se šel dělat akorát vždycky na Vitali, jestli někdo nezdechnul. To tam někdo hraje Fall Guys? Ne. WTF. Prečo? Počul toto. Bože, oni mě odali hned na začátku, to se není možné. Já toho impostera tak nenávidím. Tak vy mě vyvoltujte aspoň v hormit klid.
Tady ani nevím, co se dělá, vole. Tak to je super normálně, to je výtečné. Ach, bože můj. Viděl jsem červeného skočit do venty, vlastně hned. Koho? Byl jsem na kamerách a viděl jsem ho hore pri engine skočit do venty. Koho? Červeného. Já se chcem spýtať teba, Čierny, že jak dlho kurva robíš ty zbraně, ty kokot? Já prostě nemám taky im na myši jak ty. Můžete vyvotovat červeného, prosím. Nemyslím si. Já a kamera. Došel jsem ve tom, frajer tam už minimálně 20 sekund bol, já jsem tam si to vystřelil a on tam ďalej stál. Takže ještě můžu podat, Johan, nezdalo se ti, že je růžový fejkol kartu? Právě že nie, já si myslím, že nie. Aha. Já si myslím, že zrobil ten task. Ty čo nerobíš ty tasky inač? Ja? No. Tak já jsem nerobil tu kartu, no já jsem sledoval, že kto to robil, ale potom jsem robil teplotu, raketku. Přijde danost Araši, tak se budem muset tam připojit, aby jsme uvolnili dvě místa. Mhm. OK. Andy odchází. OK, takže koho votujeme? Proč bych odcházel já? Ne, někdo z vás odejde, ne my. Já pak za chvilku půjdu, protože tu tu mapu vůbec neumím a já pak nevím tyhle, co ono říkat, že jsem dělal zatázky, protože já ani nevím, kde ty jsou. Teď můžeme dát skal, to nevím. No, možná změnit, no. Ne, já jsem hrál dneska akorát skal, tak chci hrát aspoň něco jiného. Já bych si dal Niru, já jsem se třeba včera celou noc dal Apollos. Já bych si dal Niru. Já bych si dal to jsme hráli včera, nebo předevčírem a ne vůbec. Já bych si dal i novou mapu upřímně nějakou, ale nič. Já bych si dal cheeseburger. A nebo? No, bych si dal, čo ti, to by no nehovor ani! Takže frajer je druhý. Frajer je druhý, lebo utekal v adminky od mrtvoly. Si děláte prdel, ne? Já jsem to hovoril. No plus to, vole. Jenom proto, že si udělám pomalej task než ostatní. Že děláš půl hodiny, ty meteory, ty se nevykecáš. Jinak je to Randy a Míša, jo, ještě. Jo. Ale jsem tě chtěla odjebat. Jsem tě prasknul kanistrem po hlavě, no. Ty no, jebe vám už. Ale kurva. Já bych se zbavil Černého, keďže všetko je proti němu. Ne, pro jistotu. Keď ne, tak je to Randy. Nikdo jiný to by nemůže. Proč? Co? Já nemám slov normálně. Může povedať, že oranžový a to zahraju si tu hru vůbec. Bělý, žltý, bělý je safe. Teda ještě bělý, no. A o ružovom si nesam ružový jistý. Je taky, není, jsem si jistý, ale podle mě je safe ještě. Randy? Tak se vůbec, no. Co? Od teďka tuhle hru nesnáším. Jak to? Jseš impostor nebo co? No je, však lebo utěkal od mrtvého, ale tak už jak to? Tak už to voutní frajer dělej. Tak to frajer, čo? Nebuď frajer. Budem frajer, vole. To keď takto si utekal od mrtvoly a máš napísané, že frajer, tak to ako choď prečo. Hej frajer, to jsi nemohl někoho vybrat, vole, prvního kromě mě, kurva, do píče. Sorry, ty jsi byl nejblíž. A frajer Randy, vole, ha. Ale ne, on byl nejblíž, tak jsem ho prostě kuchnu. Johan, ty zmrde, no, já ti dám taky. Ale počala, víš, bylo to také, víš, že v Fury byl jediný save a ty, víš, že tam mohli být dva, tak. Uvo, prosím tě.